Na Barrandovském mostě aktuálně probíhá výměna ložisek na ještě neopravené severní části. Počítá se přitom s výměnou ložisek na obou dvou stranách, tedy jak na Smíchovské, tak na Modřanské. Práce byly zahájeny 15. ledna, omezení dopravy ale nastalo až 19. ledna. V následujících dnech, pokud to bude technicky možné, tak tam zachováme dva jízdní pruhy s nějakým omezením. Ale omezujeme tuto dopravu pouze pod mostem na ulici Strakonická. Automobilů se to dotkne minimálně, s tím, že ale dotkne se to městské hromadné dopravy, protože ta bude se muset vracet ze svého vyhrazeného jízdního pruhu do jízdního pruhu, který je pro individuální automobilovou dopravu. Na mostě jako takovém sice práce probíhat nebudou, ale tím, že se bude celá konstrukce severní části Barrandovského mostu nadzvedávat až o několik centimetrů, tak pro největší dopravní omezení budou vyčleněny noční hodiny, případně víkendy. Po dobu výměny ložisek, tak potřebujeme, aby most zůstal mírně nadzvednutý. To znamená, že tam budou speciální přejezdové Prahy. Něco podobného, co mohli řidiči vidět na příkladně Štěrboholské spojce nebo na Vilzonově, kdy přes tyto Prahy je normálně možné jezdit, pouze maximální rychlost se tam bude muset zřejmě snížit. Samotné práce pod Barrandovským mostem, které budou omezovat ulici Strakonická, potrvají až do 17. března. Práce, při kterých bude most nadzvednutý a částečně se tím omezí Smíchovská i Modřanská strana severní poloviny Barrandovského mostu, tak ty potrvají až do 10. února. Zároveň čile probíhají debaty o další fázi oprav Barrandovského mostu. Dvě etapy by se mohly teoreticky sloučit v jednu. Kdy oprava začne a dokdy potrvá, zatím rozhodnuto nebylo.